Takže ahoj lidi, tady Bonbon a tady s panem Prdlotlem, jak tady vidíte ten krásný jméno, to, že tady je Axelocký terč, asi nevšímejte, to tam není jakoby. A my jdeme na druhý díl z Rankedu. Jo, ale díle si budu v tomhle tom, počkej, já mluvím. Lidi, já se v tomhle videu budu nějak kašlat nebo něco takového. Jsem lehce nemocný, bolí mě trochu v krku, ale s panem Axelotlem natáčíme videa, i když nám je blbě. Presne. A ja som si zabudol zmeniť trailu. Já už mám kill. A kdo se ptal? Jaj, aha, on po mne háže tie... Let's do this. Ja viem aj na budúce. Oh my lord. Daj sticky. Oh yes. Knock. Ne, já jsem vytáhl blbou zbraň. Její. Takže to k ní extrémně sedí. No hej, ale ona, tento backbling mala henta zo sezóny 1. No právě. Tebe na Až je to k ní. vôbec. Už jdu po bossovi. Aha, mám bum. Je. Okej, mám bosse. Dobre, idem za tebou. Okej, už týpce, já jdu otevřít rychle trezor. Jesi. Musíš tam jít dolejškem, tam jak se zabíjí boss, tak musíš jít dolejškem. No, už jsi u mě. Hello. Tak čo tu je? A můžeš si to vzít, tak se já těla nechám. Got Co děláš? Pojď, tady máš rocket ram. Tu sú pri mne. Jaj, já jdu. Utíkej, neumři. Proč jsi nestavěl? Majú obaja shieldy dole. A prečo som nezdrhal? No ja som išiel zdrhať cez tú prasklinu, ale tam boli pri mne. Ty vogo. Hele, Cucákovia nemajú radi cucákov, to znamená, že nemáš rád sám seba. Jaj. To nevadí, aspoň nejsem sobecký. Presne. Dobre, Počkej, uděláme ten bug, že tě odpálím. Tím autem, že tě odpálím a ty odletíš. Čekej, musíme to nastavit. Jak sa to robí? Tak. Ja to nepoznám, ten bug. Sedni si do auta a já to vyzkouším, jo? Tak jsem to také ještě nedělal. Čekej. Je. Základ všetkého. Dobrý. Ne. Dobre, si zatráp. A pak dolej za mnou, já už tady jdu kouknout se, jak tady fajtí týpci s botem. Halo? Ne, to je, jo, ne, nic. I'm going to your... Pojď sem, tady je týpek, má extrémně low. Odlítá. Týpek si dal normálně Red Bull. Počkaj, dám mu tam nejaké bomby. Prečo máš 3 killy zase? Prečo máš ty najviac killov vlastne? Že jsem lepší. V poriadku? Si v poriadku? Si v poriadku? Aha, čo mal? A že bys mi tady pomohl s tím týpkem, co mi tady celou dobu utíká? Toto? Dobře, ty vole. Ja som dostal snipe. Já tady mám týpka. Tak čekej. Ja som dostal snipe. A počkej. Jo, to dva. Prečo som dostal snipe? Prečo práve ja? Protože mi nejdeš pomoct s lutěním týpka. Ale prečo som dostal snipe? Protože neumíš poslouchat, ty malý kido. Já se dohýluju. Jaj, tak ne no. Já jsem se otočil na toho týpka a dostal jsem. Ježiši, já jsem se otočil a nebo bum. To je, jak když si stoupneš a přijde za tebou učitelka a dá ti lepáka, kámo, to je úplně to stejný. Tože, ty máš... To je tebe. Já jsem mezi tím jdu otevřít rychle trezor. Jaj, co tam je? Ja, Kito Launcher, berem. Vzal jsem ho.
A už ich to tam páli. Vezmeš tu snajperku? Troška dosť im dom tam páli. Asi tam přišly babičky. Presne. Im povedali, že vy nemáte koláče, bez nich nemôžete vykradať trezor. Tak dělej. Nestoupej si k tomu. To je debil. Ach jo, on si dá damage ještě. Jak se ty se zabiješ tady? Musím sa nahybovať. Tady máš taky ještě. Ty mojo, ty se zabiješ. Ale Jaj, kamo, já mám aim jak babička na záchodě. není zač za pomoc, že som jej dal 65. Jo. Aha, aké dobré zbraně mala. No já jsem tady mezi tím zabil druhou. Otykej, jo. Tak to je asi nic moc motorka, ty. Já tady mám týpka. IKEA má ty nejlepší motorky. Kámo, mě nevystřelil dobrý, kámo, ten Kitův launcher je hrozná šitka. Ne kámo, reálně jsem klikl, udělalo to zvuk, ale nevystřelilo mi to, kámo. Ještě raz použije ten launcher, já ho uškrtím. Alebo on mě. Ach jo. Kámo, to asi byl tak dobrý spot, kdyby se neobjevili tyhle si dva debilové a kámo, nepokakal by se mi ten launcher. Presně. Ne, co meleš. Dobre, poň, tak Mě to nevystřelilo, dobré. Ty kakač, ty si taký kakač, ako nedáš. Ako nedáš si kakač, dobre. Kámo, mě to nevystřelilo, já jsem se úplně pokakal. Nie, vystrelilo ti, len ty si bol lenivý z toho kliknúť. No a druhé poschodie bola, keď dissipovala. To je teplouš. Samý bordel a potom sme... Ještě mi zadencoval. Tam vie bývať a neotravuje ma. Tak, co mám? Hele, ještě tak jednu hru a mám Gold 2. Poslední hra. Živej bonbon. Mrtvej Axo. A proti ním hodně živých hráčů. A to je úplně bubák, ty vogo. Co? Dobre, ideme si odhaliť. Já mám 98. Ja už som. Tak. No, takže lidi, dneska jsme si s panem Axolotlem zahráli další rankedy a Axel se konečně dostal na můj level a má Gold 1. Sice mě zbývají 2% na to, aby jsem měl Gold 2, ale to přece se nikdo neptal. No a to je vše pro tohle video, dejte like a pak samozřejmě dejte i odběr a zvoneček a nashledanou.